Tento obrázek má několik verzí, kdy je v každé další ulici červenější, až je nakonec skoro úplně červený. Je to jen takový detail, který vám pomůže poznat, jak jste daleko. Červená... Jo, a ve finále exploduju. Abyste měla symbol... A když tu hru dohraju, tak zemřu. Hráčů. V tomto domě máme opět jedenkrát šanci 50 na 50. A pokud to dáme, jakože to statisticky nedáte, tak se dostáváme do poslední místnosti, která nás dělá. Kamo, dohrát to je statisticky nemožný, ne? To si rovnou můžu sadit sportku. Jako překvapení je speciální level, kde jsem z obrázku Biggieho udělal tapety a Ne, já jsem teď reálný NPC. Vytvořil jsem hru pro Ed Biggie Official. Kukide, to je hra pro mě! Hra pro mě! Real, to jsem já! OK, let's go! Jednou jsem si četl vaše komentáře a zjistil jsem něco naprosto šokujícího. Pravděpodobně jsem vás podcenil, protože mou předchozí hru, kterou jsem bral za velice obtížnou, spoustu z vás za velice obtížnou nepovažuje. Myslel jsem, že má minulá hra byla dostatečně obtížná, ale bylo to málo. To bylo málo. Myslíte si, že dokážu udělat ještě těžší hru, tentokrát pro Biggieho? Ne, protože ta hra zrovna pro mě těžší. Můj cíl je následovný. Chci, aby tato hra byla, co se týká obtížnosti, naprosto nejtěžší. Ne! Jak to mám asi dohrát? Víte, že do svých her rád zapojuju náhodu. A už u minulé hry jsem si myslel, že je velmi obtížná. Ukázalo se, že to nestačí. Tudíž jako náš primární cíl pro tuto hru bude zvednout obtížnost na novou úroveň. Také je velmi důležité tuto hru věnovat samotnému Biggiemu. Biggie bude hráčův vnací motor. Biggie bude cíl, Biggie bude cesta. O můj bože, já se cítím jak normálně, kdybych vedl nějaký náboženství, co ti je? Nepředbíhejme. Přemýšlel jsem nad tím, co vytvořit. Co jako vytvořit jako dveře, sektu, kdybych vedl. 50% zabijou a na 50% vás nechají žít. Máte před sebou dvě dveře. Ale pozor, je určitá šance, že budou oboje dveře průchodný. Také je určitá šance, že budou průchodný pouze jedny dveře. Ale taky... Tak ho má pět fanoušků. Je určitá šance, že vás oboje dveře zabijou. Teď potřebujeme udělat velký upgrade od minulé hry. Neexistuje žádná správná cesta. To zda budou dveře průchodný, nebo vás zabijou, je random. Nice, může se vymlouvat na RNG, let's go! To se zajišťuje tento skript. Díky tomuto skriptu je u každých dveří přesně 50% šance na to, že vás zabijou. A přesně 50% šance na to, že vás nechají projít. Toto se při každé vaší Radši tam ta moje fotka, jak jsem vám vysmátej v tom Chorvatsku na té lodi. Smrti resetuje. Tudí se správné a špatné dveře. Co to kur... Co, ale co tam je za fotky? Na to, že vás nechají projít. Toto se při každé vaší smrti resetuje. Tudí se správné a Co? Špatné dveře určitě. Co to je? Či odznova. Teď když chápete, jak funguje základní princip naší hry, můžu vám ukázat všechny levely. První level je shodou okolností ten nejtěžší ze všech. Za chvilku vysvětlím proč. Potřebujeme udělat poměrně dlouhou... Co to je? ...dlouhou místnost a hodně dveří. ...ze všech. Za chvilku vysvětlím proč. Potřebujeme udělat poměrně dlouhou místnost a hodně... ...dveří. Tak jo. Tu dlouhou Co to je za fotky? To se rozdělo na 7 uliček. Tady, to je super, ale kde je ten Biggie? Začal jsem se svojí oblíbenou stylizací. Tentokrát jsem z Biggieho obrázku neudělal tapetu, ale vzal jsem jeho obrázky a majestátně jsem je zarámoval. Takhle vypadají zarámované obrazy v první úrovni. Také jsem vzal tento obrázek, který jsem umístil v každé uličce mezi dvoje dveře. Tento obrázek má několik verzí, kdy je v každé další ulici červenější, až je nakonec skoro úplně červený. Je to jen takový detail, který vám pomůže poznat, jak jste daleko. Červená... Jo, a ve finále exploduju. Já byste měla symbol... A když tu hru dohraju, tak zemřu. Hráčů Rage. Tady, ale ještě si neřekl, proč je tento level nejtěžší. Je to naprosto jednoduchý. V této úrovni máte 7 uliček. A to znamená i 7 vámi zvolených dveří. A taky to znamená, že budete stát 7krát před 50% šancí na průchod anebo smrt. Pokud vám to nevíde, tak se vrátíte na začátek. Je to přímo designovaný na to, aby vás to naštvalo. Jdeme dál. Druhý level. Ten jsem výrazně barevně odlišil. No to snad ne. Přidal jsem opět zarámované obrazy, jinak jsou v něm celkově pouze dvě uličky. Tím pádem budete dvakrát vystavení šanci 50%, což se zdá jako málo oproti prvnímu levelu, ale ještě bych měl něco dodat. Pokud v jakémkoliv levelu zemřete, tak se vracíte na start, ale vždy do toho prvního a nejtěžšího levelu. No to snad ne. Pokud se vám zadaří a přijdete všechny dveře, objevíte se v mém miniměstě. Ano, pro tuto hru jsem vytvořil miniměsto, v kterém se odehrává. Mé město obsahuje pouze pár domků, ale na to, že jsem ho využil pouze v jednom a ještě k tomu prakticky nejkratším levelu, si myslím, že ta práce zatím je
To je můj dům? Kvalitevná. Pozor! V této hře se opět skrývá překvapení. Aby to viděl, dokoukej tohleto video do konce. V mém mini městě budete vystaveni šanci 50% pouze jeden. Bude tam překvapení! Zvládnete, dostanete se přímo do jednoho z domů v našem mini městě. V tomto domě máme opět jedenkrát šanci 50/50. A pokud to dáme, jakože to statisticky nedáte, tak se dostáváme do poslední místnosti, která nás dělá. Kamo, to hra, to je statisticky nemožný, ne? To si rovnou můžu sadit sportku. Od překvapení. Zde máte opět jedenkrát šanci 50%. Tejdy, co se skrývá za těmito dveřmi? Je to to překvapení? Ano, je to to překvapení. Ale ještě předtím bych vám řekl, jakou máte šanci na dohrání, pokud byste se o to náhodou pokoušeli. Šance, že tuto hru dohrajete ve vašem jednom určitém pokusu, je 1:4096. Měl tam dát tuhle fotku. No tuhle fotku tam určitě dávat neměl. Já myslím, že procentuálně byla stejná šance na Pedrův trezor na Mineru a tam jako mi RNG taky docela hrálo do karet, co si pamatuju. Tam jsem jaksi zmáčkal asi 4 páčky a celý to otevřel. Čet, já vám znovu připomenu. Tuhle rare událost. Bigge 1 K, já nevím, jak se to jmenovalo. Kde je ten legendary clip? Jsem to měl na shorts. Aha, kde to je? Ne, já to najdu. Aktuálně se koukáme na hru, kterou pro mě vytvořil fanoušek a vypadá to absolutně skvěle. Chat! Tohle byla taky 1:2048. Šance na to, že ten trezor otevřete a... What? Tohle že je kolik? Tuto hru dohrajete ve vašem jednom určitém pokusu je 1:4090. Tak to je jenom o trošičku těžší, to dám jak nic. 56, neboli tolikhle procent. Abyste si tuto šanci dokázali lépe představit, představuju vám koláčový graf. To oranžový je šance, že se netrefíte. A to žlutý je šance, že se trefíte. Ano, taky tam to žlutý nevidím. Ale můžeme si to přiblížit. Tohle je ta žlutá barva. To je šance, že se trefíte. Ale Tejdy, dal jsem ti odběr. Dal jsem ti i like. Ale pořád mě zajímá to překvapení. Jdeme na to. Jako překvapení je speciální level, kde jsem z obrázku Biggeho udělal tapety a hlavně... Ne, já jsem teď reálný NPC. Bigge NPC. Jsem přidal samotného Biggeho jako postavu, která se na vás otáčí kamkoliv jdete. Pokud tuto hru dohrajete, můžete si s Biggem pokecat. Nejméně parasocial videohra. Nice, to si jdu zahrát, to vypadá skvěle. Let's go chat, to si zase musím zahrát. To je content jak něco, download, zcela jistě si nejdu stáhnout virus. Let's go, tohle musím instantně zahrát. Právě si stáhl Bitcoin Miner GG. O ne, chat, můžete posakaně media share, k tomuhle se bude výjimečně hodit.